Já nejsem kůň. Hoši, jedete kolik je sněhu? On má nějaké aua. Čupak. Nerozuměl se, vole. Co bojí, ty vole? Elektrický ohradník, jak dotkni se toho. Volal jsem na obec. Ty zdravé. Obec. Co? Víš na papíru. Mojho? Ahoj. Neboj. Však já vím, on mu tam prchá. Pak prchá. Hup som plex plexo. Ale smrdí to hoši dobře, ale. Fuj, no. Kuličku sněhu. Nedávej mu sníh, dej mu cukr. Nemám. No jo, levný cukr, co? Nemoučka. Hej, co ty bys